pravděpodobně bude dneska stream z Fortniteu, tak můžeš klidně dojít. Dej like, jestli dojdeš na stream. Yo guys, já vás vítám u dnešního videa a dneska si ukážeme speciální outfity na skiny z Battle Passu. Každopádně půjde jak o Menis, tak všechny ostatní skiny, jako je například Mancake, potom tady dokonce máme, jo, to je další Mancake, vlastně Cake with No Name. Ale pojďme se podívat, je tady opravdu spousta a na všechny tyhle ty speciální skiny, jako je třeba Condor nebo Menis, který je na týru 100, tady se pojďme podívat. Ano, přesně tady. Tady ho máme na týru 100. Tak si ukážeme různý edit style, který můžete postupem Battle Passu získat. Samozřejmě pravděpodobně půjde o tyto speciální odměny. Každopádně o těchto speciálních odměnách si když tak uděláme ještě video. Každopádně momentálně si říkám, že asi půjde přesně o tohleto, ale jak tady můžeme vidět, tak tady máme sice nějaký ukázky, ale to není přímo to, co vám chci ukázat. Já vám chci ukázat to, co ještě není vlastně ve hře ukázaný. A zítra si ukážeme nový starter pack, který by se tento víkend měl přidat do Fortniteu. A když jsme v tom item shopu, tak pokud chceš, můžeš si zadat support creator code Minimut, protože mě opravdu neuvěřitelně podpoříš a umožníš mi dělat spoustu dalších videí. Každopádně pojďme se už na to podívat. Jako první se podíváme na Menis. Je to vlastně skin, který známe, je to ten gladiátor a tady můžete vidět všechny různý speciální krystal neboli Saphir Menis edit styly. Opravdu pěkný, nejdřív jsem si myslel, že to bude zmrzlý, že ten první je jakoby led, ale není. Je to vlastně krystalová verze těchto těch skinů, vlastně celkově jenom edit style, který si postupem času budeme odemykat. Pravděpodobně buď to za nějaký challenge, anebo za váš vlastně týr. Čím větší týr, tak tím větší vlastně ta barva. U Condora je to úplně stejný, máme tady nejdřív tenhle ten modrej, potom je tady tenhle ten víc zlatý, by jsem řekl, a ten zlatý je docela pěkný, co si budeme. Každopádně potom ten fialový asi nejhezčí, protože jsme zvyklí, že ty fialové krystaly máme celkově po mapě a je tak nějak něčím zvláštní ten fialový. Každopádně mě se líbí základní tenhle ten Condor, ale každopádně Mancake, ten jich má hned několik, můžete se podívat klidně a nevím, nějak mi to zrovna k tomuhle nesedí, ale je to jako by byly pohlcený tím krystalem, takže možná to bude mít ještě vliv na příběh. Každopádně tohle to nevypadá zase tak špatně, docela to k němu sedí, vlastně i ta hlava celkově a tady zase ten fialovej. Každopádně nejdůležitější věcí je to, jestli nějak tyhle ty krystaly budou zapadat do příběhu, anebo budou vlastně jenom celkově čistě za vaše levely. Zatím ale momentálně nevím, jak si tohle to budete moct odemknout. Určitě první věcí, kterou budete muset mít, je mít 100% Battle Pass. Pokud nemáte Battle Pass, tak bohužel asi od tyhle ty edit staly přijdete. Každopádně já bych se nebál, protože dejme tomu, že opravdu většina lidí tady bude mít Battle Pass, protože tady ta sezona je opravdu úžasná a pokud nemáte Battle Pass, tak já budu osobně Battle Pass rozdávat. Můžeme si všimnout, že tady máme poslední skin, Reese, no a ten má taky tyhle edit style. Je to vlastně na všechny tyhle speciální skiny z Battle Passu, ne na úplně všechny, jako je třeba Mandalorian nebo tyhle. Každopádně další leak, který vám rychle teď řeknu v rychlosti, je to, že vlastně pamatujete si Mini Yodu. Ano, máme ho vlastně jako takovýho mazlíčka, něco jako takovýho peta. Každopádně, aby jsem vám ještě něco řekl k těm vlastně speciálním edit stylům, tak když půjdeme do Battle Passu, tak si toho sice nevšimneme, ale jakmile tyhle ty skiny budeme mít, tak nám tady přibude jedna speciální ikonka a to bude jakýsi blesk. A pravděpodobně tyhle ty skiny budete všechny dostávat za levely. Takže první bude za level 100, level 120, 130, 140 a 150. Za level 150, nebo nevím přesně jaký level byste měli dostat vlastně tenhle ten skin v té krystalové podobě, kde pak ho máme a on je ještě dál. Ne, není, my jsme vlastně na špatným Battle Passu a on bude tady. Tenhle ten edit style budete mít vlastně za nějaký, dejme tomu, level 150, možná 200, tak nějak každopádně typu, že to bude za level 150.
Každopádně, pojďme se ještě jenom k Minijodovi podívat. Máme tady Minijodu, The Child. No a bude speciální emote. Ten tady momentálně není ukázaný, když se podíváme. Počkejte, já se tady jenom rychle podívám. Momentálně tady není ukázaný, ani tady v této záložce není a ani tady není. A mělo by to být jedna z těch speciálních odměn. A bude to to, že bychom tohodle Minijodu prý údajně mohli ovládat. Což nevím, jak to epici přesně chtějí udělat. Možná to bude nějaký emote, že s ním budeme moct lítat jenom kolem dokola nebo do určitý vzdálenosti. Každopádně no nevypadá roztomilem, vypadá opravdu pěkně. A že bychom ho mohli ovládat, by byla opravdu super věc. Každopádně to rozhodně není všechno, protože spoustu dalších věcí se blíží do Fortniteu. Spoustu dalších speciálních skinů. Do Fortniteu nám taky přibudou nový vlastně spolupráce, takže se máme na co těšit. Měli bychom mít tady dokonce i s budoucíma hrama spolupráci. Bohužel, jak jsem říkal, že speciální skiny by mohly být Spider-Man, či dejme tomu Wonder Woman, tak to bohužel nebude. Každopádně já si myslím, že tenhle ten Battle Pass a celkově tady ta sezona se opravdu náhodou vyvedla. Už jsem strávil několik desítek her vlastně teď ve Fortniteu, takže já si myslím, že tady ta sezona bude super. A ještě když se podíváme na mapu, tak jenom údajně k mapě bychom se měli dostat, dejme tomu, takovým způsobem, že celková mapa by se pravděpodobně prý mohla během sezony 5 měnit. Takže jisté část jaké Salty Tower by se třeba mohlo trošičku pozměnit a dejme tomu, že třeba Holy Hedge by se mohlo taky trošičku změnit. Každopádně máme tady super questy, když tak mi do komentářů můžete napsat, kolik questů už máte hotovejch. Já jich tady pár hotovejch mám, ale ještě na to musím zapracovat. Bohužel jsme všichni přišli o velice unikátní glitch, kde jste vlastně celkově tady ve Weeping Woods mohli jít na tuto benzínku a když jste chodili tady prostě po této lokaci dopředu, dozadu nebo klidně jste se tam točili na místě, tak jste každou vteřinu dostali 8000 XP. No a kdybyste tohle stihli, tak za jeden jediný den můžete být tier 100 bez Battle Passu a kdybyste si vlastně počkali celkově do víkendu, tak byste si mohli koupit novej starter pack za nějakých 109 korun, za to byste měli Battle Pass, speciální skin, pokud byste tam měli samozřejmě nějaký webaxy našetřený, tak za to byste si mohli koupit Battle Pass a měli byste tier 100 vlastně za 100 korun. Měli byste ho levněji než celkový Battle Pass. Každopádně tenhle ten glitch už je fixnutý, takže nemůžete tady chodit a bohužel každou vteřinu už nemůžete získat 8000 XP. Bohužel byl to velice, ale opravdu velice dobrý glitch, každopádně ani já jsem ho bohužel nestihl, tak nemusíte být zklamaný. Potom tady máme kolekce a máme tady spoustu hrdinů, se kterými si musíme popovídat nebo je najít. A napište mi do komentářů, kolik jich máte vy. Každopádně nám taky přibyly nový ryby, nesmíte na co pomínat. Máme tady Zero Pound Fish, která vám vlastně dá možnost toho portování se. A potom je tady ještě jedna ryba, nemůžu si vzpomenout na název, každopádně ta vytvoří Rift. Mělo by to být něco jako Rift Fish, ale nemenuje se přímo Rift Fish. Každopádně dámy a pánové, pro dnešní video to bude všechno. Doufám, že jsem vám řekl všechno, co jsem chtěl. A v dalším videu si ukážeme další spoustu zajímavých věcí, takže zítra se můžete těšit opět na dvě videa. Každopádně dámy a pánové, pro dnešní to bude všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro co videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet mi své kamarády. Nezapomeňte si do item shopu zadat support creator code. Minimum, že mi opravdu moc podpoříte. Můžete zajít na můj Discord. No a my potom budeme dělat na Discordu soutěž o Battle Pass, ale o tom si řekneme něco příště. Tak zatím, zdarec!